krásný den. Startuje Express Hradce Králové. Na Královéhradecké radnici se rozpadla dosavadní koalice. Opustilo ji uskupení dvou nejmenších stran, tedy Zelení a Změna pro Hradec. Co bude dál, to intenzivně řeší zbývající partneři ODS a ANO. Výpovědi koaliční smlouvy ze strany Zelených a Změny pro Hradec vygradovaly dlouhotrvající spory. Občanská demokratická strana a hnutí ANO odchod koaličního partnera moc nechápou. Ve vzájemné spolupráci ale chtějí pokračovat. Program Zelených byl naplňován prakticky nejvíc. A jestliže někdo klade své osobní spory a osobní animozity nad zájem celku, tak tomu skutečně moc nerozumím. Je to škoda. ANO i ODSka tak hledají koaličního partnera. V případě, že se s nikým nedomluví, chtějí pokračovat ve vedení města v menšinové koalici. Jejich 16 hlasů totiž v 37 členem zastupitelstvu nedá většinu. Velice si vážíme toho, že ODS chce dál pokračovat v koalici s námi. Připravujeme rozpočet, je to problematické. A v této době řešit koaliční problémy není šťastné. My jsme se vždycky snažili o to, aby Hradec Králové bylo moderní, otevřené město se vztahem k životnímu prostředí. No, to se, myslím, nedaří úplně teďka. Naše koalice se zasekla, my jsme se snažili to napravit, chtěli jsme, aby jsme reflektovali své chyby všichni trošičku. I přes výpověď Zelených a Změny pro Hradec zůstávají zástupci všech koaličních stran ve svých funkcích ve vedení města, alespoň do nejbližšího jednání zastupitelstva. Lenka Hindráková, televize V1. Na konci října zahltilo 70 psů městský útulek. Zabavila je policie při razii v soukromé množírně. Jaká je situace dnes, nám řekne náměstkyně primátora Věra Povrová. Jsem velmi ráda, že se objevily útulky z celé republiky prakticky, které nabízely pomoc, byť tady nebylo možno úplně s pejsky nakládat, protože probíhá tady nějaké standardní řízení. Nicméně to, že majitel pejsku dal souhlas a my jsme včera na radě schválili dohodu, podle které můžeme s pejsky disponovat, protože se staneme jejich vlastníky, tak to je velké řešení toho problému. Budeme moci pejsky nabídnout občanům. Epidemická situace zhatila plány i oblíbené akci Noc vědců. Univerzita Hradec Králové tak musela přistoupit na plán B a celou ji přenést do online prostředí. V minulých letech se to tu hemžilo stovkami lidí. Jak vidíte, dnes tu není ani noha. Univerzita si s tím ovšem poradila. Jsme vytvořili v aule Univerzity Hradec Králové studio, do kterého jsme zvali hosty, kteří na UHK produkují nějakou významnou vědu. Bohužel jsme nemohli samozřejmě pozvat všechny, přestože vědců na UHK kvalitních je celá řada, tak ten program se skládal jenom z některých vědců. Mluvilo se o informačních technologiích ve výuce těch nejmenších dětí nebo o robotovi jménem Fimbot, který po naprogramování může například odletět na Mars a provádět tam samostatně výzkum. Rozebíralo se ale i méně příjemné téma, jako jsou videa sdílející nepravdivé informace. Vše uzavřel monitorovací systém, který umožní sledovat bezkontaktně pacienty s koronavirem. Je důležité, aby informace o tom byly, aby byly senzory, které dokážou detekovat nejenom COVID, ale vůbec další nebezpečí. Lidé ale zabrousili i do astronomie a dozvěděli se něco o robotickém dalekohledu, který se ovládá na dálku a snímaný obraz si mohou astronomové prohlédnout odkudkoliv. Věda se tak díky této akci stala pro veřejnost více přístupná. Univerzita patří na vědeckém poli mezi dravce. Od roku 2016 se jí každoročně daří zvýšit publikaci vědeckých článků zhruba o 50. Michaela Vančurová, televize V1. A Noc vědců uzavírá náš Express. Už za týden se na nás opět dívejte. Zatím se mějte krásně a naviděnou.